Jsme v Chrudimské vinárně, je 4.3.2026 a vítáme v Chrudimi místostarostu jihozápadní části Prahy, Prahy 13, Stodůlek a podobných částí. Jak byste se ke kytaře a do Chrudimi dostal? No tak já bych tu úřední funkci poněkud vynechal, když jako ono to s tím souvisí, protože na ten úřad jsem vlastně nastoupil s tím, že jsem předtím dělal ředitele podobného kulturního centra, jako je tady v Chrudimi, a tehdejší starosta mě oslovil, jestli bych neměl zájem jak si kandidovat, takže už před 20 lety jsem začal s tím. Nicméně dneska dělám na radnici úplně jiné věci než kulturu, teda tu sice taky, ale samozřejmě, že ta práce obnáší jiné věci, ale já jsem tady dneska kvůli něčemu úplně jinému, a to je to, že tady je to jedno z mála míst, kde opravdu funguje jazzová scéna, aspoň v rámci České republiky, myslím tím na té nejnormálnější bázi, to znamená, že přijdou normální lidi do normálního prostoru a dá se hrát a všichni jsou spokojení, aspoň doufám. My teda určitě jako muzikanti a jsme šťastní, že tady jsme, a jsem moc vděčný tady organizátorům a pořadatelům a panu doktoru Johanidecovi, který je velký známý fanda jazzu a dává dohromady tady tu dramaturgii toho, takže velké poděkování a velké poděkování všem, kteří sem přišli, ale nepřišli jsem na nějakého místostarostu, protože těch je plná republika, ale přišli jsem na jazz a na jazzového muzikanta Petra Zemana a jeho kolegy. Vy hrajete v tomto seskupení minimálně 2 desetiletí, je to pravda? Je, když je pravda, že vzhledem k tomu, že jsou to všechno profesionální muzikanti, kteří mají spoustu jiných angažmá, tak samozřejmě, že se ta sestava mění. Jinými slovy, v zásadě mám na každém postu několik kvalitních kolegů, se kterými vystupuje pravidelně, ale tohle je jedna z těch hlavních sestav a musím říct, že to jsou lidi, s kterými se potkávám a hraju strašně dlouho, třeba s Pavlem Razímem, s bubeníkem hrajeme spolu od začátku 90. let v různých kapelách a z mojí kapele v podstatě on hraje od samého prvopočátku, to znamená nějakých 25 let určitě. Takže ano, jsou to všechno lidi, se kterými strašně rád hraju a rád se s nimi po desítky let vlastně už dneska potkávám. Když to tak poslouchám, tak vy hrajete jazz, ale ten malinko zachází do popu nebo takovým nějakým směrem, je to tak? No tak samozřejmě, že jazz je mnohonásobná a mnohovrstvá záležitost. Ono říct, kdo je jazz a co je jazz, je dneska hrozně obtížný. Já spíš bych se orientoval podle toho, že se jedná o živou hudbu z prvky improvizace a samozřejmě, že ty vlivy jsou rozličné a těch sestav a těch formací je celá řada a ono to taky závisí na tom, který lidi zrovna hrajou. To znamená, když je třeba na basu basista, který má blíž k funku, k soulu, což Jáchym Bašek, který tady dneska se mnou je, určitě má, tak ta kapela zní poněkud víc v rámci tohoto žánru, ale proto je jazz krásný, že se dá hrát v mnoha podobách a v mnoha způsoby. Viděli jsme, že chrudimské publikum vás v uvozovkách žere, opravdu žere. Co říkáte na ten manšaft, který dneska přišel do publika? No tak je to skvělý a některé ty tváře a lidi si samozřejmě pamatuju z dřívěčka. Já jsem tady byl s trumpetistou Michalem Gerou, potom v kvartetu s vibrafonistou Radkem Kramplem a s kolegy dalšími. Takže je to prostě úžasný, že sem ty lidi přijdou, protože dneska v éře toho, že lidi koukají do počítačů a do sociálních sítí, tak já si nesmírně vážím toho, že přijdou živí lidi na živou hudbu a hrozně mě to naplňuje, mám velkou radost. A ještě nám prozraďte, jak se pan Zeman dostal ke kytaře jako malý kluk, to začalo nebo jak? Jako malý kluk vůbec ne, já jsem byl sportovec a studoval jsem sportovní gymnázium a ze zdravotních důvodů jsem to musel nechat a jelikož jsem byl zvyklý na to, jak si mnohonásobně pilně trénovat, že jsem hrál na relativně slušný úrovni jako starší žák, tak jsem vlastně přenesl tu potřebu toho něco aktivně celý den dělat do hudby, v tom smyslu jsem si vzpomněl, že jako dítě mě cepovali na housličky a nějaký hudební základy jsem měl, otec byl hudebník, takže jsem vlastně jenom přešel od hokejky v úzovkách ke kytaře a vlastně jsem začal někdy v 18 letech a ve 20 už jsem hrál, jako v zásadě už jsem hrál s profesionály, začínal jsem se tím živit, protože jsem byl zvyklý prostě opravdu hodiny denně cvičit, tak jak jsem to měl ten zvyk z toho sportu a tady bych řekl, že se to protíná a dneska na stará kolena jsem se zase vzpomněl na sport a vlastně už v důchodu pomalučku se zase zpátky vracím k tomu, že rekreačně dělám sport, teda ne hokej samozřejmě, ale hraju tenis a naplňuje mě to tím, že si říkám, že je potřeba pořád aktivně něco dělat, takže k hudbě jsem si přidal a k tomu, co dělám v rámci té práce toho radního nebo toho místostarosti, tak jsem si přidal ještě trénování dětí v rámci
tenisu a sám jako se snažím zdokonalovat a trénovat. A trénuji svoje, snažím se trošku vnoučata jako pohonit a tak. Takže pan starosta, místo starosta se nenudí. No, to se snažím nenudit určitě. My vám děkujeme za tu návštěvu a věříme, že se tady setkáme ještě víckrát a že se vám Chrudimi bude stále líbit. Já moc krát děkuji, ještě jednou děkuji všem za pozvání a děkuji za přání a taky všem přeji hodně hezkého a hodně zdraví.